Dobrý den, dámy a pánové, jsem ráda, že jste přijali pozvání občanského sdružení Edukana, který pro vás, mnoho z vás je určitě seniorského věku, připravil individuální výuku počítačů. Tímto projektem, který je hrazen z Evropské unie, chceme pomoct věkově starší generaci, aby dohnali ty mladé a zvládli nové technologie informacích a mezi ně samozřejmě patří i počítač. I to, že budete tady třeba přicházet sami, pokud nemáte sami doma počítač, individuálně, nebo jsme vám schopni udělat určitě s pomocí lektora takovéto poradenství na dálku a podobně. Dovolte, abych se představila, já jsem Jarka Kolátová, jsem z občanského sdružení Edukana a budu vás tady tímto individuálním kurzem organizačně provázet. Na úvod bych poprosila, kdybychom se mohli vzájemně představit. Můžu vás poprosit? Prosím, jmenuji se Eva Chobotová, bydlím v Ostravě, je mi 70 let. Rozhodla jsem se pracovat s počítačem, protože chodím do klubu seniorů a tam všechny dámy už to umí. Jmenuji Věra Vašičková a přivítala jsem tady tu nabídku, protože už další dobu si říkám, že bych měla začít s tím počítačem něco dělat, ale scházela mi motivace. A motivaci už máte? No, motivace přišla. Teď díky tomu, že mé vnoučata jsou na Novém Zélandě, tak bych si s nima ráda korespondovala, ráda s nima hovořila přes Skype. Poprosím, kdybyste byla tak moc hodná, vezměte si knížku do ruky a zkusíme si společně otevřít nový dokument. Tak jako to už má paní kolegyně otevřeno, tak to zkusíme. Najedete si na nabídku Start. Ano. Když tak klidně samozřejmě raďte kolegyni, protože to je vždycky nejlepší, když vy si vzájemně budete pomáhat. Základní vstupy k Microsoftu, k Excelu, tu všechno máme za sebou, tu s tím už umíme pracovat, už jsme fakt jsme frajeři. A teď si budeme vyhledávat přes přítele Google něco, co potřebujeme. Tady je nastaven seznam, vy samozřejmě si můžete nastavit jakoukoliv stránku jako oblíbenou. Děkujeme za výuku. Děkujeme. Musí to pamatovat. Jirka říká, konečně, že jsi něco dozvěděl. Já říkám, jo, ale já už jsem to určitě... Vodu tu máme. Tak Hanka si dá pivo, ty budeš cinkat pro ty špinát.